V dnešní době hledají zájemci nemovitosti převážně na internetu. Několik prohlídek se zájemci se mi podařilo vygenerovat právě díky webové stránce. Webové stránky. V dnešní době hledají zájemci nemovitosti převážně na internetu. Pomoct jim můžete tím, že na vaši nabídku náhodou narazí pomocí vyhledávače Google nebo Seznam. Pokud rozumíte alespoň trochu základům SEO a programování, můžete pro ně připravit webovou stránku, na které najdou všechny potřebné informace. Webová stránka by měla být přehledná a velice jednoduchá. Nahrajte tam texty, fotografie, videa, mapy, zkrátka všechno, co by se zájemcům mohlo hodit. Vlastní webová stránka se dá snadno sdílet mezi přáteli, na sociálních sítích nebo odkazech na videích, událostech a podobně. Z praxe. Osobně využívám WordPress, který je rychlý, jednoduchý a efektivní. Pro mě je to již otázka pár desítek minut a web mám hotový. Několik prohlídek se zájemci se mi podařilo vygenerovat právě díky webové stránce. Zájemci hledali byt v konkrétní lokalitě a Google jim mimo jiné předhodil i náš byt, který měl optimalizované texty právě pro danou oblast. Sociální sítě. Tento fenomén dnešní doby je skvělým nástrojem pro šíření nabídek vašich nemovitostí. Lidé dnes na sociálních sítích tráví mnoho času koukáním na různá videa, čtením zpráv a sdílením informací s přáteli. Na váš profil se hodí nejenom fotky jídel, z dovolených a videí z akcí. Přátelé vám mohou pomoci sdílet informaci o prodeji domu a nalézt tak vhodného kupce. Mnoho kamarádů a známých běžně sdílí různé informace. Od prodeje aut, zboží, na okru, přes produkty, kterými si udělali radost. Využijte této příležitosti a požádejte vaše známé, ať vám také pomohou. Nejpoužívanější sociální sítě u nás jsou Facebook, Instagram, Twitter či Google+. Pokud používáte i některé další, určitě využijte jejich potenciál. Z praxe. Každou novou nemovitost vkládám na web a na sociální sítě. Vytvořím pro ně speciální událost nebo vlastní stránku na Facebooku. Prokazatelně se mi zvedá návštěvnost a eviduji i zájemce, kteří byli na prohlídce právě díky sociálním sítím.